Marťas, tak já bych ti chtěl moc moc pogratulovat k tomu úžasnému milníku, kterého jsi dosahl, určitě zaslouženě, protože už se držíš mezi elitou x let a já osobně na souhru s tebou a savranem mám jenom krásné vzpomínky, takže ti přeju hlavně zdravíčko a aby si přidal ještě hodně takových úspěchů a doufám, že si to ještě spolu někdy ťukneme, takže čau.